Tohle video bude taky trochu roztřesený, protože ho točím jednou rukou. Je vítr, já zkusím si stoupnout, aby se mi nešel do kamery. Ptal se mi někdo, všimli si lidi, že jsem točil ten spacák a ještě ty svítilny, jo. Jsem točil jakoby obouma rukama a měl jsem kameru na něčem prostě, co jí drželo tak jako v úrovni očí. Já jsem si vymyslel takovou blbost, možná, že už to vymyslel někdo přede mnou, nevím, ale tady to je ta housenka, kterou používám léta, takže jsem jí amputoval jednu nožičku úplně, dvě z polovic a dal jsem to do, protože hraju na harmoniku foukací, tuto je takovej méně používaný držák, ještě mám jeden takový parádnější a dal jsem to do držáku na foukací harmoniku. Tady jsem ohnul ten závit na tom kloubu a tady nahoru na to našroubuju foťák, který mám teď v ruce. A když si to dám na sebe, jako když hraju na harmoniku, tak vlastně mluvím blízko toho, nemusím křičet, ten zvuk je dobře slyšet a můžu manipulovat obouma rukama. Je to takový forichtung, akorát nesmím moc hluboko dýchat, protože tady ty spodní kraje, ty se opírají o prsní svaly a když bych nějak se nadechnul hodně nebo z prudka, tak se to hne nahoru dolů, jakoby, ale to si myslím, že není ani na těch videích nějak moc poznat, takže to je takový krátký video s vylepšením na natáčení videí tam, kde potřebuju obě ruce a jelikož jsem sám, tak si to natáčím sám a musel jsem si nějak pomoct, takže místo parťáka jsem si vymyslel, nebo možná, že jsem až druhej, nevím, ale nikde jsem to ještě neviděl. Tady je ten držák z držáku na foukací harmoniku.